Slyšíte mě? A máme to tak jako potěšit, aby jsme tu moc nekřičeli, ale naštěstí tu máme diváky a publikum, který nám s tím pomůžou. Tome, tady je to trochu jiná zastávka, poněvadž je ta beseda před a ne po. Takže můžeme trošku lákat na ten film, protože teprve ho diváci neviděli ještě. Ale vidím, že tady je velký zástup Sparty, tak pojďme rovnou ke Spartě. Jak se stane, to máš rád tuto otázku, dostal jsi zatím jenom jednou, tak a vynadal jsi mi za ní. Jak se stane, jak bych to řekl správně, protože ty říkáš, že nejsi Baníkovec. Jak se stane z bývalého hráče Baníku Ostrava je jedna z největších legend Sparty Praha, protože spousta hráčů přestoupilo z Baníku do Sparty, moc se nechytli, pak se zase vrátili, někteří nebyli ani přijatý. Dobře, vy třeba Míra Matušovič, ale ty si vlastně přišel z Baníku Ostrava a dostal si se do srdcí tvrdých spartanských fanoušků. Jak se to stalo? To je pravda, na Baníku jsem byl asi 4,5 roku, za Baník jsem hrál 4,5 roku, ale já měl výhodu v tom, že já jsem kluky spartanský potkával už v nároďáku, takže mezi náma ta chemie už byla i v nároďáku, v kabině, a pak vlastně ten přestup 95., jestli se nepletu, tak to už byla taková, jakože pro mě to nebylo, já jsem vlastně nešel do nového prostředí, já jsem šel mezi kluky, který jsem znal z mužstva, takže byl jsem tam skoro jako doma a okamžitě mě to zasáhlo, ta atmosféra té kabiny, ty poháry, já na ně koukal, když jsem rád za Baník, já na ně koukal, když hráli kluci pohár mistrů evropských zemí v té době ještě, 0. ročník, porazili Marseille, Barcelonu, Real Madrid a tyhle ty velký týmy, takže to mě dostalo a ta atmosféra v té kabině byla, jo, takže hned jsem jakoby načich tomu klimatu té kabiny, tomu DNA té kabiny a dobrý večer. Ale ty máš teď tendenci říct, že přišli pozdě, já tě znám. No, a ono ho to rozčiluje, ale ono ho to přejde za chvíli. Dobře, v pohodě. Okay. Dobrý. No, tak dobrý, Tome, nech se rozhodit, pokračuj dál. No, já jsem koukal na ty poháry. Proto hned ta jiskra přeskočila a myslím si, že se ze mě stal v to období velký Spartan. Ty říkáš v tom filmu, že jsi nikdy nebyl žádný Baníkovec a že tě vždycky lákala Sparta Praha, ale v té Spartě, když tam byl poprvý, tak zas tak dlouho jsi tam nevydržel, protože si přestoupil do Itálie, což tu dobu byl možná nedoceněný přestup, protože italská série A byla nejlepší ligou světa, to, co je dneska Premier League, tehdy byla série A. A když už tam někdo přestoupil na konci 90. let nebo v druhé polovině 90. let, tak většinou to byl ofenzivní hráč ESO, které připravoval branky, dávalo góly. Ale ty jsi tam přišel, říkáš v tom filmu jako hloupej back, kopit. To říkáš o sobě sám, ne, že bych to o tobě říkal já, ale v tu dobu za 150 milionů korun. To byl mega přestup. To bylo, jestli nepletu, 8 milionů euro, 8 milionů marek v té době, což byl masakr, dneska to může být 2,5 miliardy, dejme tomu plus minus, na hloupýho beka, tak to bylo hodně peněz. A je pravda, že v té době italská liga byla top, no, patřila mezi top 3 ligy v Evropě, možná na světě. Takže chodili tam, jak jsi řekl správně, velcí hráči. U nás to byli útočníci, byl Tomáš Skuhravý, Luboš Kubík a Pavel Nedvěd. A já jsem byl, jestli ve 4. řadě jsem tam byl jako hloupý, jak tam přijde nějaký řepka ze Sparty Praha. Rozumíš, jo? Do italské ligy. No ale hned si hrál. Já jsem nehrál, ale já měl taky výhodu, on to má pointu. Mě tomu přestupu strašně pomohl Giovanni Trapattoni, to byla legenda, trenerská legenda a celková legenda fotbalu italského, takže ten se do mě zamiloval a vlastně pomohl tomu, že ten přestup se takhle urychlil a vlastně po 3 letech, no, už na mě koukal, já jsem byl ve Spartě rok a půl nebo 2 roky a už koukal na mě předtím. On v té době podle mě byl ještě zaangažovaný nějak v Juventusu. A koukal na mě, no a tomu vlastně on mi tomu pomohl, že jsem jakoby přestoupil takhle rychle do Itálie. Ty jsi ale v italské lize, a je nutno říct, že i v anglické lize byl nesmírně kvalitním hráčem, protože ty si až potom, kromě období, kdy už tě Sparta nechtěla, si nikdy skoro nebyl na lavice. Ty jsi přišel a v těchto velkých klubech, kdy se každých půl roku, v každém přestupovém období kupuje 3, 4, 5, 6 hráčů, si vždycky uhájil své místo a přestože si nedával moc gólů, tak si střelil několik důležitých gólů, vele důležitých v té kariéře. Jeden z nich byl v italském poháru a v tu dobu nejlepšímu golmanovi na světě. Víte, kdo byl v tu dobu nejlepší golman na světě?
Správně, Buffon, ano. Ano. Buffon, to byl ještě v Parmě, pak přestoupil, teda já mu dal góla a šel do Juventusu, taky paradox, vole. Já mu dal góla. Co na to říkal, když mu dal góla? Tak zaprvé, já jsem chtěl říct, že nechápal jednu věc, že Řepka mu dá góla nohou, ty vole. Takhle jsi tam naklonil, vy? Úplně jsem se takhle naklonil, takhle jsem trefil víko. Bylo to pro něj překvapení, velké pro Buffona i pro mě, to bylo velké překvapení, že jsem dal gól a... No pojďte. To víte, pozdní příchody u muže, který se vždy choval férově a žádná nekázeň v jeho příběhu není, to uvidíte potom. Když někdo přijde pozdě, špatně to snáší, takže... Co na to říká, že nejdou na čas? No. Ano. Já si z toho dělám samozřejmě alegraci. Jo, takže... Proč jsme tam mluvili? No právě proto to nemáš rád, že Buffon koukal, že ty jsi mu dal góla nohou. Nohou, v finále nohou. A jak jsem dal toho góla, tak jsem začal oslava. Jenomže ke mně, já jsem oslavoval a nikdo ke mně neběžel. Tak. Tak. No, takže na počtvrtý zkusíme toho Buffona. Já tuším, že ještě na pozdní příchod. Já to rychle, protože lidi už chtějí koukat na film. Nicméně, dal jsem Buffonovi gól, oslavoval jsem a ke mně nikdo neběžel. A protože nebyli zvyklí, že jsem dával góla někdo jiný než Batistuta. Batin měl zvedlé ruce a všichni oslavovali s ním. A já říkám do prdele, tak já dám gól ve finále italského poháru a se mnou nikdo neoslavuje. Tyvo, tak dobrý, v pohodě. Tak pak teda se tu kluci uvědomili a tak pak ke mně běželi. No, a já jsem si vlastně říkal, tak teď si to užiju. Na Artemio Franky na stadionu byla taková velká tabule, kde si užiju, bude moje jméno, ale minuta, 2, 3, nic, ty vole, moje jméno vůbec tam nebylo. Aha. A najednou se po 3 minutách Rekpa, ty vole, ještě... A proč Rekpa? Nevím, protože, popletli to, říkali mi buď Rekpa nebo Ukrajinec. Z jednoho prostoru, protože já jsem v té době pil vodku. A nic jiného než vodku a prostě ty kluci... Pro ně vodka byla rovná se Ukrajina nebo Rusko, že jo, takže tak se byl Ukrajinec. Rozumím. No, on byl z toho překvapený i ten stříhač, protože my jsme i ten režisér přenosu, protože my jsme ten film stříhali, tak vlastně máme ten gól, to tam uvidíte, je to 30 let starý záběr, takže kvalita hrozná na dnešní nároky, ale uvidíte, že on dá gól a oni točí Batistutu. On s tím vůbec nikdo nepočítal, že ty bys dal gól. Až v druhém, třetím záběru opakovačce se ten režisér zpamatoval a je tam jeden takový záběr z boku, jak běžíš. Ale ty si pak dal ještě jeden taky velmi důležitý gól a to se bude líbit Spartanům. To bylo v roce 2010. Rozhodl si o titul v utkání s Teplicema. Ale říkal si, že o poločasových přestávce si přesvědčoval Wilfrieda s Kadlecem, Bonnyho a Vencu, že nikdo nesměl přidat gól. Ty si chtěl být takový sobeček, proč? Já jsem chtěl být sobeček, já říkám, pánové, dal jsem gól, aby to takhle skončilo. Říkám Bonnymu, hele, to kdyby náhodou, tak prostě neexistuje. Dobrý, co kdyby Teplice vyrovnali? Nevyrovnali by, protože... Já jsem byl všude taky, že jo. To si musel bránit jako svině. Já lítal, tyjo, vpravo, vlevo, dopředu, dozadu, všude jsem byl. A já kdybych mohl, tak i kopu rohy a všechno. Ale... Věřil jsem tomu, že to zvládneme a já jsem to tímhletím chtěl samozřejmě Spartě vrátit, že o tom titulu rozhodnu já, protože je pravda, že 2 tituly jsem Spartě vzal. Svojí nedisciplinovaností. Tím Bestou a... Ale tam přece bylo jenom to, že to začal zápas s Brnem. A ty si chtěl házet out v první minutě. Chtěl jsem zrychlit hru. Ano, a když jsi viděl, že, a to tě cení, protože většinou, když rozhodčí ukážou, že hází ten druhý tým, což byl v tom případě Brno, tak všichni takhle schovávají ten balón, odcházejí. A ty jsi ho velmi ladným hodem hodil Alešovi Bestovi, aby mohli hrát. To je pravda. On svým neumem ho nechytil. To je pravda. Ten míč ho takovým škrtnutím obradu knockoutoval doslova. To je pravda. Takže ten nevím, kdyby dělal MMA, tak je mrtvej po první ráně, když mu tohle udělá míč. A dostal si červenou, ale tam se nemůžou shodnout lidi, jestli to byla žlutá nebo červená. No tak samozřejmě byla to žlutá, červená to nebyla. Kdo z vás by dal červenou? Tak bylo toho jednoho nahoře skončilo dnešní promítání. Děkuju. Tady potom, on to nemá rád, tak až dopovídá, tak dolů tady odejít a parkoviště stojí 1000 korun. Nicméně byla to žlutá, ale já vím, že i některý odborníci rozhodčí se tomu nějak jakoby vyjadřovali tomu,
situaci, ale přeci já mu ten balon nemůžu jakoby podat tím stylem, že mohu takhle jako... A on ho má chytit, tak ho má chytit. Přesně tak. Když ve škole někdo házel balon, tak si udělal co? Chytil, tak. No. Nicméně Vesta toho využil, byl jsem vyloučen, ten tým se z toho nespamatoval a nakonec se to podepsalo i na tom zápase. Prohráli jsme 2-0 s Brnem a pak jsme dokonce prohráli další domácí zápas s Ostravou, jestli se nepletu možná 2-0 nebo 2-1 a pak jsme... To už by tě hodně nasral, doufám, že nikdo nejde. Pak jsme kličeli v Liberci, ale to už. Dobrý, ale jak mohl jeden, ty to fakt cítíš, že jsi sebral Spartě titul, jste měli ještě 3 zápasy, Sparta má 26 hráčů, jak mohl jeden stoper, který při vší úctě nedával góly, jako rozhodnout, že oni nedokázali už nic vyhrát? Chyběl tam takový ten spartianský duch? Takový ten spartianský duch, taková ta prodloužená ruka toho trenéra, takový ten hromosvod, který prakticky veškerý to, takový to, ten tlak, ten nápor na tom mužstvo, který si vždycky jakoby takhle stáhl pod sebe a nějaká ta možná i větší zodpovědnost za tu hru, co se týká dozadu. Nebyl tam respekt, ano, velký respekt, ano. To tam asi bylo, ale nebyl kdo by to nahradil. Nebyl tam nikdo jiný. Ten lídr chyběl. Ten druhý lídr, jakoby, ale pak za mě to někdy vzal Pláž a někdy se o to snažil Erik Brabec, slávista, ale to byla moje chyba, že jsem to bylo blbý, já jsem ještě neříkal. A to já říkat nebudu. Ne, řekni to. Nebudu. Mě to zajímá. Já jsem se přimluvil, aby Erik Brabec přišel do Sparty. To jsi ještě neřekl na žádný besedě. To jsem neřekl, no. A pak jsem to jako chvilkama litoval, ale jako fotbalista nebyl špatný, ale nebylo to moc dobrý do kabiny, no. Takže to jsem chtěl říct. Ale ty si ještě přines, my máme posledních pár minut, ale myslím si, že dneska, když jsme v Praze, je to velký zastoupení Sparty, dokonce i tvoje partnerka má spartianskou mikinu, za což jí ceníme, tak ty si přines do ligy ještě takovej ten jev, že ty si jako na ty, kam šla ta Eky zase? Tak, no to je jedno. Tady furt někdo chodí. No to já právě mám vymyšlený. Ty si přines takovej prostě jev, že když si někoho sfauloval, tak si mu ještě naložil, jo? To znamená, že normálně, když ty hráči prostě sfaulujou, tak hned dělají jako ne, to se dobrý, já se omlouvám, nebo jdou, teď ho hladěj, hned ho zvedají, aby on si stoup, jako ale teď ono mu nic není, proč mi chceš dát kartu? A ty si, nebo dělají takhle balón, jaký ty nikam nechoď, tady u nás, prosím, jo? Tak, a nebo dělají takhle balón, jo? A ty si někoho sfauloval a dělal si. Jo. Co jsi jim říkal těm klukům? Tak aby stávali, že jo, jakože. No dobrý, ale tak asi něco víc jim říkal. Třeba Vlček. Vačko, Staníka jsem měl na tuty, no. No a co jsi s tím Staníkem? Ty jsi se Staníkem začínal kde? Se Staníkem jsem začínal, už jsem začal hecovat v tunelu. Dobrý, tak pojď vyzkoušíme si to. Hele, jakože jsme teď v tunelu, jo? Teď se vystupuje na zápas, jo? Na derby. Já jsem kapitán Slávie, Vlček, výjimečně, jsem slávista, tak. Tak. A takhle jste stáli vedle sebe. A on na mě pomrkával a já říkám... Jakože chtěl tě pozdravit, ne? No, jako pomrkával. Podupával a pomrkával. No. A já jsem tak vždycky nejde, protože říkám, Staníku, tebe to dneska bude. Ano, Tomíku. Ten koukal, ty opět ze zelena, a proč? A před náma stál rozhodčíva a takhle mu lítali ramena, ty vole, jak se smál, víš, jako, on se nemohl, jako nemůže oficiálně rozhodčit. No, tak to držel v sobě a lítali mu ramena. Tak to lítali ramena. Pak se to stalo, asi 2. minuta zákon na Staníka, ten tam... Na kriminále, Tomáš Sivok, to uvidíte ve filmu. Byl v Kozelci tam a já říkám, Staníku, já ti tohle říkám. Jo, vy vole, to bude kňoura, on byl jak žena. A on o půli střídal. Střídal, o půli musel vystřídat. A mě ještě překvapilo, že ty si třeba s tím rozhodčím, to taky bude vidět ve filmu, to diváci uvidí, ty si třeba šel na rovin praporku, jak jsi byl atletický, silný, což si doteďka, protože ty říkáš, že jsi utažený správně, tak si ho odhodil 6 metrů, prostě zákrok, jak v hokeji, tělo na tělo. Přesně tak. Ale ten rozhodčí to písk a ty si běžel a dělal jsi na toho rozhodčího úplně se snažil narovnávat. Co jsi jako čekal, že on řekne, pane Řepka, já už to nikdy nezapískám. Třeba. Jo, takhle. Tak toto vysvětluje. Třeba. Ne, jako chtěl jsem se s ním jako vyříkat, jako proč to vlastně dělá, nenechává tomu takový ten volný. A ty jsi jako působil, že to jdeš vyříkat, no. Jo, já jsem to chtěl vyříkat. A pak už to třeba neudělal, pak ten metr byl samozřejmě na mě jiný, ale byl kus rozhodčí byli, kteří jako měli úctu. Nějakým způsobem byl si hájený u těch rozhodčích, ale zase některý rozhodčí jako, že tě neměli rádi, celkově ani Spartu, i tebe, takže ti dávali to sežrat, no, ale já vždycky v začátku všem rozhodčím jsem vykal, ale
Ale jak ti řekli Tomáš, a když řekl třeba průběhu Tomáši zápasu- Pozen, ještě jednou dám ti kartu. Co V průběhu zápasu se to jako pak jako zvrtlo. No, když mi takhle začal tykat z ničeho, ještě urážet, nedej bože. To byl konec. Když jsi pak opíral i takhle čelo na čelo, viď? No. To jsem dělal s dcerou vždycky já. Jak se jmenuje ten začí v té Budějovicích? S Jirkou Adamem. Adamem. Ten pak, A ty jsou úplně zatlačil dozadu. Hele, takový škrček, jako vyskakoval, ty vole. Já říkám, nevystrkuj růžky, kámo, ty vole. Ale byl dobrý a já myslím, že pár zápasů po téhle fotce, po tomhle zápasu, to jsme hráli z Budějovice doma s Baníkem, jsme hráli 2-2. Já myslím, že pár zápasů poté a skončil s kariérou. Tome, ty jsi říkal, blížím se pomalu k závěru, že vlastně prožil si jaký život, jaký jsi žil, ale ke všemu se postavil čelem. I v tom filmu ty jsi si přál, abych o tobě udělal film, kdy jsi mi zakázal, abych tě adoroval, abych o tobě dělal pomník, aby to prostě bylo lepší, než to ve skutečnosti bylo. Chtěl si prostě to mít jako tvrdý a syrový. Změnil bys něco? Ne, nic. Nezměnil bych vůbec nic, nechal bych to tak, jak to je, protože je to můj život, já jsem ti věřil, já jsem ti důvěřoval, proto jsem to nemusel vidět, já jsem to vlastně viděl až na premiéře a odvedli jste kus práce a přesně tam je vidět ten můj život, který já se nestydím, ten můj život, já jsem ho takhle prožil, já jsem to takhle vnímal, cítil, ty lidi, kteří tam byli, tak najednou odešli a zase přišli noví, ty správní lidi, někteří mi zůstali z té doby, ale já si myslím, že jste to udělali perfektně, že to přesně vystihlo ten můj život. Než odejdeme, můžeme si s váma udělat fotku, Eky, mohla bys jít sem tam takhle a kdyby